Krásné ráno nadešlo. Na ostrově všechno spalo. Nezměnilo se tu málo. Byli tady ještě včera pilní řemeslníci, rybáři a rolníci. Od včerejška od večera jsou tu samí boháči. Spí, jak se jim uráčí. A tak ženy také vstaly později než jindy, jdou nakupovat na vaření. Najednou tu nikde není kouska chleba k nasycení.